Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a vás vítám u dalšího Let's Play z Microsoft Train Simulatoru. No a dnes tady máme další díl naší jízdy rychlíkem 603 z Půchova do Košic. Minule jsme skončili tady ve stanici Spišská Nová Ves, no a dneska budeme pokračovat dále s tím, že dojedeme do Margecan a pak už nám bude zbývat jen poslední kousek do Košic. Opět tady máme naši soupravu v čele se Zmrdem 361-122, no a naši klasickou desetivozovou soupravu nebo kolika, už si to nepamatuju, ale už jsem si na to tak zvykl, že vlastně nad tím vůbec nepřemýšlím, jakou tu soupravu máme nebo nemáme a prostě s tím jedu tak jako vždycky. Dneska nás čeká pěkný asi 40-kilometrový úsek bez jediné zastávky a uvidíte, bude tady hodně stanic zastávek bude hodně, ale my žádnou zastávku mít nebudeme. Máme posledních pár vteřin, dáme výzvu, počkáme, než nalezou vlakoši, což můžeme v klidu, protože je tady opravdu času dost. No a opouštíme Spišskou Novou Ves, abychom za nějakou necelou půl hodinku, lépe řečeno to bude spíš 20 minut, zastavili ve stanici Margecany. Tak, já si trošku upravím hlasitost, no a pomalu ale jistě budeme dávat celý náš kolos do pohybu. Dneska to bude zajímavý, tady ten úsek mám docela rád, protože je docela svižnej, ale hodně často se tady mění rychlosti. Takže možná občas nepojedu úplně u rychlostníku tak, jak bych měl, protože zas tak dokonalý seznání tady nemám, abych věděl o každém rychlostníku, kde je, ale budu se snažit a myslím, že aspoň něco z toho si pamatuju. A zase si říkám, že je zbytečný, abych si to, já nevím, projížděl dvakrát, třikrát předtím a snažil se prostě si to zapamatovat na spaměť, jak cvičená opice, to by nemělo žádný efekt. Takže si říkám, že prostě zhruba tu trať znám a rychlostníky číst umím, takže pokud tady nebude nějaká změna v TTPčku, tak to je úplně v pohodě. Tak, 70 a počkáme ještě, než nám celá souprava projede tu stovku, která je až tam někde za tím seřezovákem. Tak a teď můžeme v klidu přidávat na tu stovečku, s tím, že první zastávka, kterou budeme projíždět, je Teplička nad Hornádom, která je vzdálená nějakých 5 km, myslím. Aha, já jsem si tady ty kilometry schoval, tak jo, tak vám to neřeknu, ale myslím, že je to tak nějak. Tak a my už to můžeme pořádně rozjíždět. Jinak bude tady dneska i 110 a dokonce myslím, že někde i 120, jo, určitě tady je i 120, takže dnešek bude opravdu zase jeden ze svižnějších. A vlastně vzhledem k tomu, jak rychle tady jezdíme, tak 120 berem už za opravdu hodně vysokou rychlost, protože víc jsme nejeli a ani v téhle jízdě nepojedem. Na to, jak byla dlouhá, dneska už tady máme vlastně, dneska máme 7. díl, jestli to říkám dobře. No a příště bude 8. to znamená, že na 8 dílů to dojedem. A hlavně, jestli jste si všimli, tak nám to úplně krásně a přesně vyjde na celý prázdniny. Tak. Tenhle díl vychází nějakýho 15.16. to znamená, že další je potom o 7 dní později 23. No a pak na konci, na přelomu srpna a září se začneme něco novýho. No, nádherně nám to sviští. Si můžeme podívat ještě na celou naši soupravičku. Tak, hezky. Budeme držet tu stovečku. Tady zase vlevo vidíte předvěst, to znamená, že zase jako vždy tady není banalizovaný autoblok, který tady byl zatím jenom na hodně malým počtu úseků, takže bych řekl, že je to tak nějak standard. A taky vidíte, že nám to docela pěkně jede, i když to máme v tom výběhu. Můžeme to malinko zredukovat na tu stovečku. A tady tabule před zastávkou, o které už jsem dneska mluvil. A to je tady vlastně jediná zastávka. Potom už bude stanice Markušovce, no a pak bude hrozně dlouhý mezistaniční úsek, kde jsou snad 4 zastávky. Nechtějte po mně, abych vám říkal ty jména, ale jsou tam 4 zastávky v jednom mezistaničním úseku, což si myslím, že je fakt jako hodně. Tak krásně nám to valí. A tady potkáváme něco do protivky. No jo, gorilka. Čau. Podobnou soupravu, jako máme my. Tak, ty rychlíky se mají potkávat, že ve Spišské Nové Vsi, je to nějakých 5 minut rozdílu nebo tak nějak, tak
jsem to dal tak zhruba sem, však ono je to jedno, stejně málo, kdy tady ten rychlík jede na minutu přesně, takže ty potkávání jsou tak plus minus daný. Což ale myslím, že zrovna v případě tady tohoto sedí, jestli má být nějak 0,4 ve Spišské Nové Vsi nebo nějak tak. Nechci kecat, ale je to prostě nějak o trošičku po nás, jestli si to dobře pamatuju. Tak a my jsme projeli teda Tepličku nad Hornádom, což znamená, že tady už kousíček bude stanice Markušovce. No a jak tady vidíte, tak tady byla, že byla předvěz na opačné straně. Jak jste mohli vidět vlevo, no zase je tady takový ten styl, že ani předvěst, ani vjezdový návěstidlo na té nesprávné koleji prostě není a řídíte se těmi návěstidly vpravo. Což si myslím, že uvidíte, když nebyla předvěst, tak si myslím osobně, že nebude ani vjezd, což se dozvíme za chvilku, ale je to tady tak poměrně běžná záležitost. Tak, paráda. A tady teďka je celou dobu stovka, ale potom za stanicí, tam myslím bude dokonce 110, jestli si to dobře pamatuju. Ale nebude předbíhat, dozvíme se to za chvíli. No a tady už vidíte, nebo ještě nevidíte, teď už vidíte, že opravdu je tady jenom vjezd vpravo a ještě takhle, že z té levé kole musí být docela problém ho vidět, no to je pravda. Tak, projíždíme stanici Markušovce. Krásný tři peronky, bohatě musí stačit. Tady kouká výpravčí, čau. Tak, ten peron, co je jakoby úplně u budovy, ten je takovej zvláštní, jak je předělený tou vyhybkou, těžko říct, jak to vypadá ve skutečnosti, to vůbec nemám představu. Jestli je to třeba jak na štrbě, že je tam hozená nějaká guma do kolejí, anebo je to prostě jako dva oddělený, to fakt nevím. Tak, tady každopádně bude ta 110. Takže zase počkáme, než nám to projede celá souprava. No a teďka nás čeká ten dlouhý mezistaniční úsek a první zastávka jsou Matějovce nad Hornádom. Tak, tak nějak to musíme odhadnout těch 10 vozů prostě. To nemusíte úplně 100% hrotit a žádný KPJčko tady nemáme. Ale stejně ono v těch vyšších rychlostech to projíždíte tak rychle, že nějaký metr řešit. No a tady vlevo si všimněte, že tady jsou špatně ty vzdálenostní upozorňovadla, protože ta předvěst bude... moucha mi tady přiletěla, nevím, jestli jste ji viděli. Protože ta předvěst bude samozřejmě pro oddílový návěstidlo, to znamená, že i to poznáte podle toho kříže. Takže ty vzdálenostní upozorňovadla měly být vodorovně. Tak a tady teda Matějovce nad Hornádom. No a další zastávka bude Chrast nad Hornádom. A jinak je tady pořád 110, až tam potom je zase stovka. No jestli mi tady ta moucha bude lítat celý video, tak to bude příjemný teda. Ale vypadá to, že už někam zmizela, takže dobrý. Tak, nádhera, tady je to zase poměrně kousek, no všechny ty zastávky jsou od sebe ne moc daleko. No a tady to oddílový návěstidlo, pro který jsme viděli předvěst. A pískáček. Tady některé ty slovenský koridorový pískáčky jsou takový, že zapískáte a pak zjistíte, že vlastně vůbec nevíte proč, jestli je třeba kvůli tomu mostu, to taky někdy bývá, jestli je tady velká frekvence přes most, že tady není žádný most pro pěší. No asi jo, vzhledem k tomu, že je tady další most a před ním byl taky pískáček, tak to asi bude kvůli těm mostům. No a opět tabule před zastávkou Chrast nad Hornádom, teda jako opět tabule, ale před další zastávkou samozřejmě. Tak a potom bude pěkná zastávka Vítkovce, která může připomínat Ostravu Vítkovice. Tak to samozřejmě, jo, dobrý, říkám to dobře. Olcnava je až potom. Tak, paráda. No a tam potom je někde stovka, a to si pamatuju, protože ta je tak dost špatně vidět, takže na to si musím dávat bacha. Tady je tabule, stočí se to vlevo a tam někde je pak stovečka, to znamená, co uděláme my. Že si to včas přibrzdíme na tu stovku, když víme, že tam je. Ať zbytečně najedeme moc rychle. A dívejte se, jak nám to krásně vyjde. Tak. A pojedeme hezky s to.
a zastávka Vítkovce, která tady byla asi po kilometru nebo po jak dlouhé vzdálenosti. No a to už je třetí v pořadí tady v tom úseku a zatím ním nejedem zase až tak dlouho, ale nebojte se, ono ještě docela dlouho pojedem, protože ještě pořád nám zbývá jedna zastávka a to je Olcnava. Potom budou teprve spišské Vlachy. A máme volno. Tak, to mi připomíná, že tam mi možná bude chybět nějaký motoráček na Spišské Podhradě, ale nevím, jak moc to tam jezdí nebo nejezdí, takže to je asi docela jedno. To jsem nějak neskoumal. A opět je tady pískáček před mostem. Tak to fakt je asi kvůli mostu. Je to teda divný, že zrovna tady v těchto místech by měli lidi chodit po mostech, no ale jak vidím, tak asi jo. A nebo je to tak prostě automaticky. No a tabule před zastávkou Olcnava. A pak už to není daleko do Spišských Vlachů. Což je stanice, která se taky poměrně proslavila někdy před půl rokem. Já nevím, jestli to bylo někdy v prosinci, nebo kdy to mohlo být. Nebo až v lednu. Já teď fakt nevím, ale určitě si pamatujete tamto vykolejení, kdy vlastně byl koridor neprůjezdný asi týden nebo jak dlouho. To teda nebyly Spišské Vlachy, to byly Krompachy, ale Spišské Vlachy se staly takovou konečnou stanicí všech vlaků od západu. To tam otáčely všechny vlaky od Prahy a tak dále, takže to byla taková nejvýchodněji položená stanice, která měla nějaký význam, když to řekneme blbě, a teď se nechci nějak dotknout Košic, ale když se tam nedalo dostat, tak to bylo blbý. Samozřejmě některý noční vlaky zejména jezdily odklonem, ale tam to bylo trošku složitější přes Plaveč, nebo kudyma se to tam jezdilo. Tak a hezky pojedeme 110 a už za chvilku dojedeme do Spišských Vlachů. Tak tady to už je myslím poslední autoblok, jestli se nemýlím. Ano, a opět zároveň jako předvěst pro jízdu po nesprávné koleji. Tady je to opravdu po nesprávné, nikoli v protisprávnému směru, v případě, že je to tak, jak to tady je. No a máme tady, připravte stažení sběrače, ale tady, jestli se nemýlím, tak tady už jsou trošku pokrokovější a všechny ty stahovačky jsou podmíněný, to znamená, že pokud nebude svítit, tak je to úplně bez problému. A do stanice, nevím, jestli není stovka, myslím si, že jo, ale nejsem si jistý. Jo, tady je, myslím, stovka, ale potom je tam nějaká stanice, do které stovka není. Ale to uvidíte za chvilku. Tady to vězdový návestidlo se nám na chvilku skryje, to je jaký dobrý. Tak a tady opravdu stovka. Já teď přemýšlím, jestli jsou to Krompachy nebo až Margecany, ale vím, že je tam jedna stanice, do které, nebo přes kterou je normálně 110, že začíná nějak ze Zhlavím nebo nějak tak. Ale to uvidíme, jestli úplně přesně nepamatuju. Každopádně tady teda Spišské Vlachy, stanice, která je docela dlouhá, ale v případě, že tady máte jenom tři peronky nebo kolik, tak vám to nepomůže. A ty fotky, kdy to tady otáčelo pendolino a tak dále, byly fakt zajímavý a stálo to za to. To se vám jen tak nepovede, i když můžete říct, že se vám to jen tak nepovede, a pak se o půl roku později v Trnouci nad Váhom stane to samý, že se tam vysype vlak na Zhlaví, ale tam to nebylo už zas tak zlý, jako tehdy tady na východě. Tak, zase počkáme, než nám 110 projede celá souprava. Projeli jsme Spišské Vlachy, no a co tady máme dále? Jo, teďka vlastně tady není žádná zastávka, tady je asi 8-kilometrový traťový úsek nebo kolika. Já to nevidím, mám to schovaný, ale vím, že je to docela daleko. No a pak už bude stanice Krompachy. Tak. Jak se mi to zaseklo, tak mě napadlo, že bych si to mohl s dovolením uložit. Kdyby náhodou mi to chtělo spadnout, tak ať mám nějakou pojistku. Teda jako ještě do minulého dílu by mě to ani nenapadlo, jo, ale teďka, jak minule nám to spadlo tak nějak nešikovně, tak si říkám, že je to praktický. Ahoj. Tak. A tady nám začíná 120, takže teď to můžem pořádně oroštovat, ale zase ještě chvilinku počkáme. Přece jenom 10 vozů to chvilku trvá, to není projetý úplně hned. A teď za to vezmem a jedem pořádně.
naší maximální rychlosti, i když teda soupravu máme na 160, mašinu máme na 160, všechno máme na 160, akorát s tou tratí je to trošku horší, no. Ale jinak bychom skoro mohli jet z fleku 160. Tak, do Margecan to máme ještě nějakých 14 km, tady to byl taky jeden z nejdelších traťových úseků, i když ještě Liptovský Mikuláš Štrba bylo hodně daleko, ale bylo to tak nějak podobně, to jaký kolem těch 40 km, ale netroufám si typovat, co je víc a co ne, to fakt teďka nevím. Tak. No a tady už máme poslední autoblok. No to utíká docela rychle, ono to tady valí pěkně tou 120-kou. A zase tady máme pískáček a před tímhle mostem asi pískáček nebyl. To jsem si ho jenom nevšiml, ale neuvědomuju si. Tak a tady přemýšlím, jak je to s rychlostma. Jo, tady je ze 120 na 100 vlastně, takže musí být předvěstník, tak to je v pohodě. A vezmeme to normálně vzduchem. MDBčkem by to trvalo moc dlouho. Brzdíme si to pěkně a dost dopředu povolíme, ať nám to nespadne zbytečně za ta rychlost. No a projedeme stanici Krompachy, tím, že ještě si to můžeme trošku zregulovat. V případě, že máme pocit, že jedeme rychle, tak 102 už je v pohodě, už klidně můžeme takhle nechat. Tak a projedeme stanici, no a to je vlastně poslední stanice jako stanice, kterou projíždíme. No a potom nás čeká jedna, ne, dvě zastávky, jo, dvě zastávky. Jako první to bude Rychnava a potom Kluknava, takový pěkný názvy. No a dojedeme do Margecan s tím, že v příštím díle se ještě určitě máte na co těšit, protože pojedem moc pěkným úsekem, takovým jedním malým tunílkem, který má asi 3,5 km po nějakým hezkým mostě. Zastavíme v Kysaku, což je pěkná stanice, pojedeme přes Kostolany nad Hornádom a tak dále, až dojedeme do Košic, takže opravdu příště se je na co těšit. Tak a teď zase chvilku počkáme na celou soupravičku a zase to vezmeme. A tady už teď nějak vůbec nemám přehled, jaký tady ty rychlosti jsou, takže budu muset dobře dávat pozor. Super jsou tady ty návěstidla, které jsou schované vpravo 5 metrů od tratě v nějakém křovu, to je fakt super. Nevím, jestli zrovna tady byla taková výhra teda, ale něco je k tomu asi vedlo, že to udělali takhle. Tak a to jsem říkal, že je první Rychnava, pamatuju si to dobře, jo, jako první zastávka bude Rychnava. Tak, tady je zase jenom stovečka. Dobře, tak jo, tak s tím jsem úplně nepočítal. Pamatoval jsem si ji před Vítkoucema, ale před Rychnavou asi ne. A tam potom bude někde, myslím, dokonce jenom 95, takže na to budeme myslet. Tak, paráda, krásně nám to jede. No a jak vidíte, vzhledem k tomu, kolik máme času a jak daleko to je ještě do Margecan, tak se tady dá opravdu docela dost sjet, takže není žádný problém. I kdybychom jeli ze Spišské s nějakýma 2-3 minutama, tak bychom to pořád krásně zvládali na čas, ale my jsme jeli včas, takže tam budeme nějaký ty 3 minutky dřív možná. Tak a jestli se nemýlím, tak už je to tenhle oblouk, kde je těch 95. Paráda. A tabule před zastávkou Kluknava. Já se na to musím pořád dívat, protože se mi do toho plete ještě ta Olcnava, která ale byla dřív. Všechno je to takový podobný, kdyby se každá ta zastávka jmenovala jako nějak úplně jinak, tak by to bylo v pohodě. A nevíte, proč mám brzdu, tak blbě nevíte. Ale lepší, než kdyby mi zůstala ve švihu, to by byl větší průser. Ale samozřejmě neměla by zůstat nikde, vzhledem k tomu, že to není vůbec zaaretovaný jedině v té jízdě. Tak, paráda. Projíždíme naší dnešní poslední zastávku, no a chybí nám nějakých 5 km, abychom dojeli do cíle v Margecanech. No a pak už
Je to takový trošku smutný, ale bude nám chybět jenom jeden poslední díl z téhleté krásné a dlouhé série. Tak, ale tady ještě to na chvilku pořádně proženeme. Tak, zase počkáme. Při 95 to chvilku trvá, než to celý projedem. Tak, a pak můžeme hezky zabrat na 110 a doletět tam. Tím, že tady to ještě není, myslím, poslední autoblok, ale další už bude. A budeme pro dnešek v cíli. Margecany jsou taková dost podobná stanice jako Spišská Nová Ves. Jsou tam podobně dlouhý perony. I když, ale jo, ty na průjezdných jsou hodně dlouhý, ale ty ostatní nejsou tak dlouhý, jak ve Spiši, to je. Tam to je naprostej extrém. Tady jsou takový jako rozumný, bych tak řekl. Tak a vlevo už vidíte vzdálenostní upozorňovadla před předvěstí, takže tady má i levá kolej svoji vlastní předvěst a vjezdový návěstidlo. No a my tady máme poslední autoblok, na který máme volno. A na vjezdu budeme mít výstrahu, tak jo. Ale to nás nějak extra netrápí. Vzhledem k tomu, že tam stejně zastavujeme a stejně je ta stanice tak hrozně dlouhá. No a hlavně nejedeme víc jak 120, takže v takovém případě si můžete na výstrahu říct jenom OK, ale je vám to tak nějak jedno, protože stejně, i kdybychom to projeli ve 120, tak to musíme v klidu stihnout zastavit, což se dá většinou zvládnout kdy při trochu vyšší rychlosti, no ale samozřejmě předpisově byste měli výstrahu projíždět vždycky ve 120, což v případě, že vám tam skočí žlutý světlo na opakovači, tak vy ještě nemůžete vědět, jestli to bude výstraha nebo očekávej něco, ale na situaci samotné to nic nemění. Tak, tady si vypneme ten opakovač, protože je to fakt pěkně hnusný, když nám tam svítí ta třicítka. A pomalu, ale jistě to budeme přibržovat, s tím, že tady právě, jo, jsou, je to v Margecanech a je tady normálně do stanice 110 a až na druhé straně bude 90. Přemýšlím, když jsem o tom předtím mluvil, jsem neřekl Spišská Nová Ves místo Margecan, protože takhle na pohled, když tam přijíždíte, tak to fakt působí hodně podobně, ale doufám, že ne. Jo a taky to tady jede na trošku méně snímků za sekundu, čehož jsem si vědom, ale vzhledem k tomu, že je tady fakt hodně objektů a tak, tak je to prostě velký, tak to jede malinko hůř, no. Tak, tady se samozřejmě zastavuje až na konci, nebo aspoň to tak vypadá. Neřeknu vám to přesně, ale vzhledem k tomu, kde je budova, tak si myslím, že by to chtělo nalepit to hezky až na konec. Tak, paráda. Tady takhle nějak můžeme, přechod nás tentokrát nějak moc netrápí. Povolíme to. Tak, už zase nám to může možná chytit přenos kódu. Přitáhneme si přídavnou, no a ještě můžeme nahodit druhý sběrač možná, protože tady budeme nějakou dobu stát. No a pro dnešek se tady s váma rozloučím. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte hodit palec nahoru. Pokud se chcete na něco zeptat, tak se ptejte v komentářích. No a příště nás čeká už jenom poslední díl do Košic. Takže pro dnešek, čau.